Tak jo, přátelé, vítejte u dalšího streamu. Jak tady na Twitchi živě, tak z záznamu na YouTube. Je tady další díl Helikontrol. Dneska tady máme pátek, nebo pátek, co dneska? Čtvrtek, kecám. Sorry, čtvrtek. A dáme si asi chvilku hru Control. Takže jdeme pokračovat. Jdeme na to rovnou bez keců. Nebudem držovat vůbec nic. Snad se vám to bude líbit. Když se vám to bude líbit, dejte nějaký ty dole ty věci. Vy už víte. Dáváme na hry. Tak. Máme si pěkně continue a jdeme dál. Snad si teda vzpomenu, asi kde jsme skončili. A snad nám to půjde, protože je to pekelně těžký. Poslední dobou je to pekelně těžký. Kdyby cokoliv, pište do chatu. Občas na to kouknu. Jo, a my jsme na tom hlavním. Mám najít Dylana. Panoptikum. No. Tak to jo. Panoptikum. To je kde? Containment panoptikum. To asi bude nejlepší. Počkej, že se podíváme, jestli máme nějaký budíčky. Máme ability 4 body, takže se vytvoříme nějakou abilitu. A co si vylepšíme? Ale tady jsou ještě nějaké ability, které ještě vůbec nemáme. Je to se nám otevře tady, jaseš. Asi to nejspíš, nebo nevím. A zdraví, energie, no, ty moc nemáme, ale a to střílení bojí víc, jo. Pardon. Bože. Jsem si nepřinesl žádný pití, ty. Bože. No asi až po streamu. Takže to si dáme. No. Zdraví by se hodilo vždycky, to je jasný. Energie, teda ty pistole. Máme dost mizerný teda, no. A to je potřeba kolik? 3, jo. Ty vole. Tohle 2. Tohle 3. Tohle 3. Tohle 2. No asi si tu zbraň vylepšíme, no. Asi si vylepšíme tu zbraň. Tak. Tady asi nemůžeme nic, ne? Nebo můžeme, ale tady můžeme tohle. A k čemu to je dobrý? Tak to asi si dáme, ne? Šup. Šup. Tak vrátě to se dá milion budu. A tady se nám stalo něco. Grip spin. My si do toho hodíme nějaký ten bonus, ammo cost. Ammo refund chance on hit. Zoom. Aha. On tak zkusíme zoom. Tady se nám dal hilt. Hilt 20, jo.
Tak zkusíme jít. It would explain the hair loss. Think about it. Dobrá, dobrá. Teď každopádně stejně musíme někam do nějakého containmentu panoptikon. Panoptika. Kde jsme to tady vykšeftovali? Že by sem? Uvidíme. Tak se zvedavě celá dneska čeká. Jestli tu nebude zase bloudit, tak idioti, jestli byla nějaká akce šílená. Ale no jo, tady se otevřela nový sektor. Otevřela se nový sektor. Containment sector. Panopticon. Altered items. Maximum security prison. Dangerous. Dangerous? To zní špatně, Dangerous. Dangerous většinou znamená, že to bude plný nějakých tady přišráků. Spin mode. A už to tady slyším, tyjo. Hele, hele, hele. Už jsou tady kluci, už je... Máš. Ty bude to pěkně hořité. Pěkně hoříš a pěkně chcípí. Tu máš, no tak tu máš. Musíme prostě opatrně. Patrnost růže přináší. Co ty? Kde seš? Co ty tam viděl? Vidím to tady květináč, ty. To vyšmejí. Tady zase je všivu. To tam rodíte někde, ne? Tam páříte, jo, zároveň. Vedle, vedle. Vedle, jak to jedle. No já už jsem zkušený, ale... Musíte prostě opatrně... A házet na ně tady ty. Je hodně účinný. Ty je žlutá tady jak blázen. Co to je? Už to žlutý. Logistic security. Zkusíme tady ještě otevřít shelter. To je nějaký překvápko. Materiály. Ajajaj, já to věděl, ty vole. Já to věděl, že to bude maso, ty vole. Co to je tohle z toho? Bože můj. Jsou nějaký chudáci zakletý. A to byly jenom ty vojáci, jo. Máš barelo. A jako zábradlí, jo. Ty krásu, ten to dostal.
to dostal pěkně. Kde kam jdeš? Jo. To je byste šmejděl. A dveře se za... Ty vole. Co to je? Mně přišli jenom jen. My si otevřeli druhý dveře. Chápeš to? Chápete to? My si otevřeli dveře. Ale mě to tady trošku vystřílelo. To myslíš, že to bylo takhle jednoduchý tady? Vypadá to, že jo? Kde ty levely jsou fakt jednoduchý? Musím říct, že... Samozřejmě... Už jsem zkušený trošku. Musím se pochválit. No. Tak. Co teď? Já mám mít. Tady je mapa světa. Mapa světa, mapa Ameriky. Tady můžu, dobře jsem přišel, ne? Nebo tam je tudy. Panoptikum. Jsem do toho panoptika. Tyve, jako graficky je to fakt úžasné, napakuju to už po... No jo. Je potřeba se... Tady je nějaký problém. Ten počítač, tam se nedostanu dál. Takže já musím... Spadlo vám to? Security check. A... Teda musím tudy, jo. Ajajaj. Křídlo. Medikový křídlo. Ajajaj, hoši. Kde se tady berete? Ty vole, vás nikdo nezval. Ty vole, hoši. Nikdo vás nezval. Nepamatuju, že byste byli zváni. Ty vole. Tak už jsme dlouho neumřeli, ano. Mhm. Ajajaj, ajajaj. Už je to tady. Tady dlouho opravdu nebylo. Nějaká naše smrt. Mhm. Předpokládám, že... Já nevím, kam mám jít, tyve. Fakt nevím, jestli jsem přišel tady odsaď, nebo tam odsaď, asi. Tady jsou ty komputery, tak pojďme tady odsaď, ne. Tady je to panoptikum. Ne. Nevím, ty kompy jsou na obou stranách. Takže jdeme sem, ne? No tak to ještě štěstí, že to bylo také blízko. Tak mi, že tady zrodí z ničeho nic ty kluci. Jo, oni jsou tam schovaní. Juhupi, jupi. No jasně, jasně. Máš. Máš. Máš, nech mě bejt, nech mě bejt. Jarada. No, nechcípáte, nechcípáte. Out of
co to je? Ježiš, ta ženská, ty vole, někdy to hodí úplně jak demen. Ne, má to nehodí, jo. On má ty štíty, skurve. Projďte mi energii, vši. To potřebuji. Jo, tohle to je opravdu nějaká nemocnice. A by se mohli najít nějaký vychytávky. No tak ber. Launch effectivity. A ještě letr. Odevřeme ještě. Berem. Tady nemůžem se... To už jsem myslel, že to předanou zavírá. Au. Ty vole. Mě to puchne před ksichtem. Aha. Kluci jsou tady nějaký. Co tady? Ty vole, tam si ne... Tady si nějak zahlukujou, oši. To má to hodí úplně do prdele. To je za mumie, tyve. Jo, už to nemůžu vzít. Damage a aiming, no. Já si nějaký vyhodit, co? Protože mě taková nebudu moc nic. Nic sebrat. Ty, kolik vás tam je, tyve. Ale já prostě nevím, jestli střílím touhle zbraní nebo touhle, tomu nerozumím. Pír, spin. Moc tomu nerozumím. A vůbec nevím, jestli mám něco vyhazovat. Ty vole. To se bylo za... Ty vole. Sypíš, nejdeš. Proč ona občas nehodí, jo? Yo, what? Ty vole. Tady jsou nějaké papíry ještě. Krabice tady ještě. Jsem to úplně přehlídnul. No co je tohle za sajrajt, uši? Bordel jako v tanku. Jo, oni je tady nějakové pěstujou, tady ty šmejdy určitě. Ne, že by utekli. Nějaký hodný potvůrky. Energy boost. A to furt něco sbírám. A nechápu. A dvojka znamená to jako druhý level nějaký, nebo co? Nechám si to zdraví. Panoptiku.
Jdeme správně. Jasně. Jasně, už jsme tady. Už jsme tu. Panoptikum. Tady se bude asi něco dít. Chudák pán. Beru papíry. Beru lejstra. Tady nevím. Musím jít sem nebo ne. Tyve, to je doktor, ty vaši. No, asi jste to trošku postrali a pěstujete tady nějaký humusy. Já to tady asi musím čistit. P6 is what the bureau calls Dylan. His cell's been breached. Has the Hiss found him? Are you there with him? Can you protect him? Aha, je tam nějaký skřípnutý chudák. To je nejradši bych si zavřel tady do toho krytu. Tady si dal nějaký žrádlo, určitě bude. Jo, ale to jsou ty. To jsou ty. Takže to můžu otevřít. Projektil speed. Já prostě nevím. Já nevím, jestli si to mám dát sem nebo kam. Damage. Rate of fire. A proč tam musí do 7x? To mám taky rate of fire, ne? Tady mám víckrát. A teďko projekty, to si vzít nemůžu. Ach, nic no. Tady už jsme byli, takže jdeme do toho panoptika. Si myslím, že tady okamžitě chcípneme někde. Co je tohle? Zase tohle? Zase se něco stalo. A jsme v hotelu. A hotel je proklatý. Ježiši. Co je tohle za halus? Klíče jsou na stropě. Já potřebuju ty klíče vši. No, to je sice moc pěkný tohle. Tak si pustím aspoň televizi, nepustím. Tady byla vždycky nějaká hadanka, ne? To znamená, že... se můžu... vrátit zpátky, anebo to tady přepnu. Ono nám to zežloutne. Něco se určitě stalo. No, jakože se nestalo nic. Ani žádný jiný pokvíček se neotevřel.
Tak vždycky jsme to vyřešili. No. Nemůžeme nikam, jo. To je nějaký záhadný, jo. Aha. Dobrý. Co tam na druhý pokojíček? Se taky nedá dělat vůbec nic, na stropě je všechno v pořádku. To ještě bude nějaká záhada. Tak, zahubil to. Třetího pokojíčku. Klíče tu nejsou, samozřejmě. Tady se něco děje. Točili jsme obrazem. Jo, otočil se pokojíček, ano. Jasně, bereme klíče. Tyráme pokojíček. Tak. It's been a long time since Dylan and I knew each other. I've wondered about him, what kind of man he'd grow up to be, are things as hard for him as they were for me, maybe in here, they were even harder. Tohleto procházení těma pokojíčkama, to bude nějaký P6, ale tady nějaký. Dobrý den. Oh, hello. Is there something I can help Pěkný you with? Radio. I'm Jesse, the new director. I need to get inside. Nová ředitelka. Right. Nová ředitelka. Okay. Hello, I'm Frederick Langston, the Panopticon supervisor. It's not the best time for a tour. We have hiss everywhere, numerous cell breaches, and system failures across the board, but you're the director, so here we go. Founded by Zachariah Trench, the Panopticon is our state-of-the-art repository for all altered I items. I don't have time for this. Power and I was told Dylan Faden was kept here. Can you help me find him? Faden? Sure. Darling wanted him somewhere secure and isolated away from people. He's in Pardon, I'm still busing. The maximum security cells, upper level. But there's currently a pressing matter, ma'am. We've got an object of power loose in there. It's wrecking the place. The Benikoff TV. It's a real doozy. Salvador took a team in to handle it, but no one's heard from them for hours. This is a Category 5 OOP we're talking about, and if we don't contain it soon, it will tear the Panopticon apart. And we don't want all those altered items getting loose, ma'am. No, trust me. Dylan's in there. Open the door, Langston. I'll handle it. If you say so. I usually tell first-timers not to touch anything, so just do that. Here. Otevři to, prosím tě. Nedržuj to. And please, ma'am. Call me Fred. Thanks, Langston. Díky. Otevři ty vrátka. Some of the security cameras aren't working. How do I get those fixed? Maintenance staff will repair any damaged systems once normal operations have resumed, sir. Oh, yeah. That makes sense. Tu ty tady máš ale pěkný hlídače. Čekaj, já s tebou ještě můžu jako pokecat. Don't rush or anything, it's just, you know, an ongoing concern. I'll see you later, Langston. I'll be Můžeme pokecat příště, jako. Aha, hehe. The Panopticon. Kdo se zavřel? Dylan's close. Panopticon. Zase mi pomůže nikdo. Máme to zavřít za sebou, protože... Kdyby něco uteklo, tak vás to nesežere.
uděláme uložení. Co tam bylo? Já si tady asi můžu vytunit nějak. Tohle nechápu vůbec. Nevím. Nic. Dobrý. Firebreak. Jo, to je ty kněz. Masakr. A jestli je pár mrtvolek. Floor 1. Yeah. A zapomněl jsi mi říct, kam mám jít, ne? Hele. Ty vole, uši. P6,5 elevator. Something went wrong with the bureau's plan to make Dylan the next director. Marshall made it sound like it was all Dylan's fault. Pár mítem. How much of it was what the bureau did to him? I don't think she's telling me everything. Dívej, jsou tady nějaký divný zvuky. Ty vole, už je tady. Už je tady. Létající Čestmír. Lítá tam a zpět. Aha. Já si zavolím zvuk. Mám bonus nějaký. Mě tady hnedka překvapí. Počkej, já si to uložím tady nejdřív, ne? Kdo ví, co se stane? Já jsem tady. Ty mluvíš s ledničkou, nebo s čím? What are you doing in there? Oh, thank God. Look, someone has to watch this object at all times, or it deviates. My shifter blade never showed up. Can you help me? Damn. I can't, I'm sorry. There's an emergency. I'll come back, I promise. Okay, just don't forget. I can't stare at this thing much longer. On se jako musí koukat na ledničku, ale. Fridge duty, povinnost, ledničková povinnost. A nebo těch případů možná více. Všem na ledničku. Ale tam už. To je chcípně oku, ale. Ne, on to nenabije. Oj. Něco se tady asi děje. Šup. Dobrý den. Ty vole. Ty máš píška na hlavě. Ty krásu. Vím se, že mě pomůže dopu. Protože ne. To jsem musel uklidit já.
Teď nevím, jestli... Jste se dobře udělal. I need to cleanse it. Televize. Hele, funguje. A líta. Jo, to chci domů. Hobby. Zase nějaký... Matrix, ty jo. Jo, ona mě to vcucne. Ty krám, co to je za halus? Mě tohle potřebuje vyřešit, tahle hra. Tady ovládá za nějaký haluzák. Musel dělat někdo zkouřený ty levely, to není možné. Jak to může normálně někoho napadnout? Pejte se jo, to je normálně vzhůru nohama. Nebo vzhůru bokama. Prostě... Tady je to zase už normálně. Tam jako skočit jo, nebo co? Jo, jsem jediný zbytek. Je totálně vykouřený, to musel dělat, protože to není možné. Ta architektura. To je neskutečný. Úžasný, tak úžasný. Ajajaj. Já bych to nic nedělal. Furt nic. Jsou nějaký nesmrtelní už. Ale už jsou smrtelní. Ale. To je co se s ním děje. Tyba se tady kochám. Grafikou. Co se děje? Cípni. On nemá ale ukazatel. Jde na ukazatel. Tyhle, tohle je nějaký těžký. Tyhle, už jsem mrtvej. No. Moc pěk. Moc pěk. Dáme tady ještě embed na Facebook. Jak, tak to ne. Jsem nechtěl jít. Ještě tady dáme odkaz, pardon, na chvilku to tady. Pohledím jenom. Jenom to tady rozdílím, jestli se mi to tady dokáže spustit. Koukám, že možná, že ne. Halo. Halo, halo. Co se stalo? Nevím, jestli úplně jsem chtěl, aby to... Jedeme dál. Jedeme dál, přáteli. Jo, to jsem byl... Jo, jasně. Jasně, OK. Takže půjdeme tady znovu, nebo tady bude.
Bo tady už je to vyřešený. Zdá se, že tady už je to vyřešeno. Tak, musíme zase tady tím halvzem. A teď je to... Jo, hele. Jsem tady byl na těch kuskách, víš, tady na tom. To je fakt hustý. Tak není to tak extrémně daleko. Ale je tam nějaký bosák, který mu neukazují, kolik má energie. To se mi samozřejmě nelíbí, že? Já teď nevím, co je tady jako to problém. Ty vole, no tak ale, jste normální. Tohle je, vole. Jednou střelou, no tak ale, před chvilku jsem říkal, že to je docela jednoduchý, začíná to být extrémně tuhý. A co dělá tohle? Jo. Nedělá to nic. Tak jo. Jsme poučeni. Já bych potřeboval nahoru. Nahoru. Samozřejmě nic. A teď to tady je. Jo, takhle, ale mě to killne dost. To nebylo úplně dobrý. Protože mi to ubralo strašně energie. Z takhle málo energie, že to bude hrát těžko. No nic, no, s tím asi už nic neudělám. Potřebuji jako vyvraždit, no, ale jako... Jak on po mně? Ty vole, a tam jsem zaseklej nějakej, ty vole, skurveně. Myslím, že dá pozdrat na tom mostě, protože tady minule tady nic nebylo. A tady zobrazí, ale. No. Co jsem je viděl? No už to se nejsou. A... Proč je to tak těžký, tyjo? Proč mám ty dvě zbraně, to nás to tomu nerozumím. Spin. Nerozumím tomu. A nemůžu s tím moc dělat. Jakož jsem tu hru nikde nekoumal, nikde jsem to nečetl. Zkusíme to ještě jednou, no. Nevím, proč je to tak těžký. Ale proč mě háže takový šmejdoviny. Musíme se možná
možná trošku krej. Dneska po něm prostě všechno, na co přijde. Jo, Salvator má energii, už to vidím. Ty vole, má ji nějak hodně. Já až prdel, ne? Salvator. Salvator nechce umřít. Miliardu vojáků má kolem sebe. Jo. Jasně, hoši. Ty vole, to si děláš prdě. Jak to jako mám jako hlídat všechno? Ze všech stran. No tak ale, ty vole, hoši. Ty vole, jste jako posranou pistolkou, ty vole. Vysvětlí mi někdo, proč jsou ty hry tak jako těžký občas, prostě. Tyjo, tak já si chci jako zahrát, prostě se jako odpočinu. No. Od toho prostě světa jako do klidu. Já se tady musím rozčilovat s takovou těžkou scenérií. Nevím, proč jsou tady tak těžký. Aha. Jsem si moc tlustá, holka. A nebo tady zkusím prostě jít dolů, jestli tady není nějaký... Aha. Je tady něco, ale... Je tady vojáci. Tady střílí rakety, ale no to je jasný. Ty vole, o můj bože. Jak je ta hra hezká a vymazlená, tak mně přijde, že tohle to prostě ta obtížnost. A já prostě nevím, že to nechci jako brečet u té hry, nebo snažit se, že ale co mám jako dělat? Proč najednou prostě poměrně tady 150 lidí? Proč ho netrefí ta holka? Je ono tady ale stejně nic není, nebo je? Není. Nemá smysl jako sama srát.
One Muppet area. A zkusíme to ještě jednou a uvidíme a nebudu vás trápit něčím, co se nedá udělat. Nic mu to neubírá. Máš šutrové. Ti nelíbí? Ne, je to ti úplně šumafuk. Co ti úplně šumafuk? Ty vlava. Máš. A mi to ukazuje, že jsou dva nade mnou, nebo co? Cípni. Cípni oku. Taky cípni. Já vám dám ho. Mě neříkej, že... Šmejda nedáme. To je on si je tady jako dvě tvářně. Vada. Jasně. Jasně. Ty vole, ruši, vole. Já vím, že tady furt objevujou, podle mě. Jsem myslel, že to jako vyčistím. Já bych těch šmejdů, ale vypadá to, že ne. Mimo, Ale já si myslím, že to stačilo pro dnešek. Už asi nebudu trápit. Myslím si, že jako ukázka dalšího dílu 53 minut, že to stačilo. Dneska to bude taky kratší, protože samotně mě to nebaví dělat jeden level 20krát. To fakt ne. A zkusíme to příště, možná to zkusím mimo záběry a nebude to na streamu. Uvidíme. Doufám, že se vám to líbilo, aspoň takové 53 minut. Já stejně pomalinku povolím na oběd. Tak se mějte všichni fajn, díky za sledování. A u dalšího videa se čau. Mějte se hezky. Čus.